Já se jmenuji Radek Přionský. Co se týká street foodu, tak se mu věnuju vlastně posledních 6 let. Předtím jsem pracoval ve špičkových restauracích, hotelech. Trošku jsem cestoval po světě. Nějakou dobu jsem právě dělal ve Lvívním dvoře, kam nám chodil pravidelně jídlo pan prezident Havel. A tím jako začaly takový ty vazby na ty další štace, které byly dál, a až jsem se dostal potom na to ministerstvo zahraničí, že jsem to vlastně pro pana Schwarzenberga. A když jsem prostě viděl tu atmosféru a prostě jak tam lidi dělají prostě z těch food trucků a tohleto, tak mě to hrozně bavilo. A lidi se tam zdržujou, je to prostě jiný než v restauraci. Restaurace je vlastně jako hrozně škrobená záležitost, se dá říct.